Albertovi Písaříkovi a celkovo celému písaříkovskému klanu. Myslím si, že Šamorín veľmi vyhovuje a že sa vám tu celkom darí. Ako to vyzerá z tvojho pohľadu? Teraz si hviezdil na dekorácii trojhviezdovej Silver Tour na 2. mieste, tak ako sa tebe tu zatiaľ darí? Ako sa ti tu páči? Hele, tyhle závody miluju. Byli jsme tady minulý rok. Nechci říkat, že jsme tady každý rok, ale minulý rok jsme tady byli taky ten rok předtím a každý rok se nám tady moc daří. A tyhle závody všichni zbožňujeme, jsou to nádherné závody a i parkour byl super postavený a všechno vyhovovalo tak, jak mělo. Toto nebola prvá dekorácia, nebol to tvoj jediný úspech v týchto pretekoch. Myslím si, že tento týždeň celkom ti tá karta ide. Ako to vyzerá zatiaľ v tejto sezóne celej pre teba? Ale musím říct, že super. Jako na začátku roku jsem se umístil první v Amsterdamu. Byly moje první 145 jako ranking a jinak ostatní závody jdou super, ne teda všechny, ale samozřejmě snažíme se na každých závodech. Teď tady mám i nového koně, za kterým jsem byl teďka druhý, Lazaro. A byly moje druhé závody s ním a super skáče, jsem fakt rád, jak to v té sezóně teďka jde. Čo ťa také najväčšie čaká možno v tomto roku? Čo bude takým tvojím najväčším highlightom? Na čo sa možno aj ty osobne najviac tešíš? Asi Evropa, řekl bych. Myslím, že... Očakávania sú veľké, ako vždy. Tak samozřejmě. Řekl bych, že určitě Evropa je jako velkým závodem pro všechny. Já si myslím, že bych i mohl říct, že asi budeme mít i větší góly. Ale samozřejmě ta Evropa je vždycky důležitá a jsem určitě rád, že jsem v týmu, že jsem v reprezentaci, že tam pojedu. A těšíme se na to. Včera si sledoval svojho brata ako jediného zástupca mužského rodu v pohári. Včera, povedzme si, že úplne to nevyšlo, ten pohár, ale tvojmu bratovi sa že extrémne darilo. Je možno aj on pre teba takým trošku vzorom, alebo je tam taká tá zdravá rivalita medzi vami? Ako to vyzerá v tej rodine? Řekl bych oboje. Určitě si fandíme oba, chodíme se na sebe koukat. Ako hodnotíš tu jeho včerajšiu jazdu, tie dve? Jo, super, skákal kůň, skáče fantasticky, Oliver jezdí super. Nemám k tomu úplně co dodat, jo, chybky byly, ale samozřejmě tak to tady děláme každý a od toho se učíme, že super. Ja ti blahoželám a budeme ti držať palce. Ešte nás čaká predsa len tá nedeľa, čakajú nás nejaké ďalšie súťaže a budeme sa teda tešiť na ďalšie stretnutia. Moc ďakujem. Ďakujem. Ďakujem.